Ahoj lidi, tady je Vexy a dneska budeme zase ochutnávat. Je to druhý díl od prvního, byl jsme o Zeleněném náměstí, teď jsme tady na Pražský, a takže jdeme to teda. Zase to chutná jako káva od Područky, což by se co divil, protože to je to prostě káva. Nečekaně. Vypadá jako vanilková zmrzlina, trošku jenom malinka to, protože vanilková zmrzlina je bělejší. A tak no, takže no. A pak ještě máme jednu věc. Měří v průměru, já si to spočítám na palcích, takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, okolo 14 až 17 cm to má. No, takže lidi, to už jsme na konci videa a v minulém díle jsem říkal, že budu ochutnávat ve 3 cukrárnách, ale nepovedlo se to, protože v tamtý cukrárně, která je tam, tak ta nemají, takže GG no. A pokud chcete ochutnávání jiný zmrzlené nebo pici, tak napište dolů do komentářů a kameramana, který mi teď točí, budete mít taky videa. Tak se k ní. Čau.